Tak asi víte, jak to vypadalo. Vypadli jsme z loďky všichni, ty děti unášel proud a oni se smáli. Ale kdybyste viděli ten děs v těch očích. No pak to dopadlo dobře, samozřejmě jsme je našli na břehu a čekali na nás, jak měli přikázáno. Já na to nemůžu zapomenout. Já na to myslím i teď, když končí tohle tisíciletí. Pojďme se domluvit, že v tom novém věku se budeme víc smát. A když budou nějaký vlny, tak takhle ručičky a budeme se smát. A jestli se ta loďka někdy převrhne, jestli nás bude unášet proud, budeme se smát. On se nějaký ten břeh vždycky najde. Hodně štěstí v novém roce, přátelé. A další právem začíná. Noc přijítá, k nám teď zavítá. Z nadějí je křídla rozbírá. Nadějí, že země rán se zbaví. Že projde.
krásný nový rok. Hodně štěstí, zdraví a spokojenosti. Tak nám ten rok nějak rychle uběhl. Hodiny odbyly půlnoc a čas nám nadělil první jedničku. Myslím, že to nebude dlouho trvat a budeme připíjet na rok 2010. Myslím, když to půjde tímhle tempem, tak v kalendáři za dvojkou se objeví 3 devítky. A století bude pryč. Letos tomu bude přesně 100 let, kdy vůbec poprvé byly uděleny Nobelovy ceny. Tenkrát ji dostal také objevitel slavných paprsků Röntgen. Jeho zásluhou objevil, co se skrývá pod krásnou lidskou slupkou. Můžeme vidět, jak tluče naše srdce, nebo jak dýchají naše plíce, prostě jak žijeme. Ale naštěstí neumí číst naše myšlenky. Tak si lidé mohou ponechat svá tajemství, své sny a svá přání. Přeju vám a připijím na to, aby se neobjevil nějaký koumák z paprsky, který by prozářil vaši duši. Připijím na vaši duši i na její tajná přání, na její svobodu, fantazii a touhu. Protože jenom toužící člověk může v životě něčeho dosáhnout. Také já vám přeji krásný a šťastný rok 2001. Narodilo se nové století a současně i nové tisíciletí. Již v těchto vteřinách přicházejí na svět první děti nového milénia. Jaké budou? To bude záležet jen na nás, na naší lásce, na našem pochopení, na míře svobody, kterou jim poskytneme. A proto já připijím na nově narozené děti, aby z nich vyrostly osobnosti, které povedou náš život k harmonickému a spokojenému bytí. A doufám, že my jim na této cestě budeme oporou. Přejeme vám, aby se vám všechna přání a touhy splnily. Přejeme vám hodně zdraví. Pohody. Mír kolem vás. I ve vás samotných. Ať žije nový rok. Ať žije nové století. Ať žije nové tisíciletí. A i když možná někteří z vás dneska večer při tom silvestrovském oslavování trošičku ztratili zdravý rozum, přejeme vám. Přejeme nám, abychom jako lidstvo ten rozum konečně našli. Ať jsou všechny bytosti šťastné. Na zdraví. Na zdraví. Tyto silvestrovské pozdravy pro vás sponzoruje Saska. Já patřím k té generaci, která v podstatě zažila oba dva systémy, nebo teď prožívá ten druhý systém. Ne až tak naplno, protože pořád je nám to trošičku jako nové a cizí. Diváku, já ti do toho nového tisíciletí přeju něco úplně jinak. Já ti přeju všechno nejhorší, aby se ti vyhlo.
Mám, že to úplně stačí, ne? Tak jako, jak vy říkáte, že jsem teda ten suchar, tak jako suchar musím teda přemýšlet, co bych řekl. Jako suchar vám teda přeju, že vám přeju hodně zdraví, jo. Abyste nevyschli jako já. A vás všechny zdravím a přeju vám v tom dalším tisíciletí všechno dobrý. A ono není všechno jenom na úspěších a na rekordech. Ono stačí úplně nějaká malá drobnost, která by vám přinesla potěšení, a to vám strašně přeju a budu se těšit, že se vám to splní. Bych přál, aby lidi byli víc tolerantnější k druhým, aby nemysleli spíš jenom hlavně na sebe, aby prostě byli víc přátelštější. To mi občas chybí, tak? Tak buďte přátelštější. Tyto pozdravy pro vás sponzoruje česká akciová společnost Sazka. Pomáháme druhým k vítězství.